Ještě nemá. A už má sluchátka. Mám sluchátka, všechno slyším. Výborně, co slyším? Tady je Lukáš, tohle slyšíme. Poprvé v životě vrtulník, chci být pilot. Seš malinko, tě ta vrtule lízla, ty vole, jsi dobrý. Ale já jsem dobrý, mě se to tak bylo. Mě se to líbilo. Hoří to, pořádný hůst. Když tam teďka řeknu, že je to s našima, což mě za to dá jako za pocit. Já nevím, to bych tam musel tebe podle mě dát ještě takhle do toho ty hory. A teď Vítě může říct, že to naše... Je to naše maso. Thank you.
To je Skierfe, přesně tak. To jsme byli minulý rok. Tady takhle, tam je Rapadáven, řeka. Tam někde co, tam jsme přišli, přijeli.